se máme sadit? Ale tak klidně o to pivo. Tak jo, no, tak jo. Pivo, no. O kávu, no, dobře, o kávu. O kávu. Ať nejsme alkáči. Jo. My se tady s Martinem sázíme o to, kdo bude během playoff dělat kávu před zápasem. Košťal. Zatím. Prokopcov. Širuček. Korbel. Plaček. Se rozdělili ty trenéři. Pavelka. Tam on má hosty dva. Co? Polanský. Karásek Karel. Ne. Výborný. Ne. No. Ještě mám jeden. To je škoda. Žiju. To je škoda. A teď nevíš, vy? Plachý. Tam ti ještě 10 sekund. Tohle nechci prohrát, víš? No. Tregler. Není tam. Jasně. Tak je chyba. Začni si. Začínám já. SKST Havířov. Hodonín. OK. Hodonín jaký? A. Hej, tak mi nic jenom nezbývá, než hodonín B. Vlašim. Ostrava, ale teď tam jsou dvě asi, že? Jaká Ostrava? SKST. Ten? Já dávám tu druhou Ostravu. CDU. Břeclav. El Niño. Krumlov? Co se tam jmenuje? Moravský Krumlov? Dobré. Hodonínce? Jo. Dobře. Kde se vytáh? Ústí. Tak kdy už nemá to společně, jo? Břeclav B? Ne, ne, Břeclav je tam jednou. Aj, no. 10 sekund. Sokol Hradec A. 10 sekund. Nevím, já střelím, nevím. Dejme tomu Sparta Praha. Výborně. Sokol B. Je to tak. To jste dali všechny, takže si to bylo vyhrál ty bez chyby. Povčarov. Bol. Pitchward. Freitas. Kauz. 10 sekund. Ovčarov? Byl. On už byl? Ten už byl. Ten už byl? Karlsson. Yes. Falk. Já to teď konečně vyřešil. Jorgič. No, tak jsem naštěstí to, no, děkuji, ne. Ten Antigen. Protože když tam přijde s podezřením na to, 10 sekund. Tak mu jim tě neposílej, jako na PCR rovnou. Ale měli bych tě správně Antigenu testovat, tím pak poslat. Filus? Ne, jiný Němec. Já vím teď. To je jedno, že mě to už se je. Franciska. Franciska, tak přesně. To znamená, že ty budeš pro ně kafe. To jo. Splníš tu sázku? Určitě.
Já sázky dodržím. Ty to musíš pohlídat, budeš to hlídat. Já jsem na to zneměl ještě ani rybu.